Rozvoz 40 obědů denně, rozšíření poskytovaných služeb nejen mezi ubytované klienty a pomoc seniorům v blízkém okolí, to jsou hlavní pozitiva získání nového vozu, které se podařilo Červenému mlýnu ve Všestudech. Domov pro seniory, jehož zřizovatelem je Středočeský kraj, dostal do užívání nový vůz pořízený z projektu Sociální automobil, který v Čechách funguje již téměř 20 let. Vzhledem k tomu, že ten sociální automobil je strukturován tak, že je sponzorován různými firmami, které platí vlastně pronájem toho automobilu tak, aby organizace za něj nemusela platit nic, kromě běžných nákladů a pohonných hmot, tak samozřejmě, než se ten objem peněz pozbírá, tak to nějakou dobu trvá. Tedy v letošním roce, to znamená v lednu 2018, se stala ta radostná událost, že jsme konečně po 5 letech snažení tento automobil vlastně obdrželi. Automobil je využíván i k zásobování a dopravě na akce. Samotný rozvoz obědů je pak orientován na nejbližší okolí. Zájemci si mohou stejně jako klienti domova vybírat ze dvou jídel. Takže Vojkovice, Veltrusy, Všestudy samozřejmě a skutečně máme zpětnou vazbu, kdy klientům chutná, jsou rádi a jsou spokojeni s touto službou. Dlouhé roky poskytoval Červený mlýn ubytování maximálně 50 klientům starším 60 let. Po povodní v roce 2013 došlo k navýšení kapacity. Nebyl využíván vlastně druhý domeček, kde jsme vytvořili nové dvoulůžkové opravdu komfortní pokoje a trošičku jsme předělali stávající hlavní budovu, takže jsme rozšířili kapacitu o 12 lůžek. Ta myšlenka byla především z toho titulu, že je výrazný převis poptávky nad možnostmi, které nejenom my, ale všeobecně poskytovatele v pobytových službách jsou schopni nabídnout. Aktuálně tak domov poskytuje zázemí 62 seniorům, o něž se stará 33 stálých kmenových zaměstnanců. Chodím tady na procházku a máme ty aktivity a hrajeme člověče nebo pešní. Chodím brána do parku. V loňském roce došlo v domově pro seniory ke kompletnímu vymalování interiérů. Výrazně jsme je prosvětlili tak, aby i klienti byli jaksi v lepším prostředí a aby se jim tady u nás lépe žilo. Následně zvažujeme výrazně revitalizaci v tu posud nevyužívané části zahrady, kde spolupracujeme mimo jiné se zámkem a s panem Kastelánem Etzlerem, který nám v této oblasti velmi pomáhá. Vzniknout by zde měl volnočasový koutek s parkovou úpravou, posezením, cvičebními prvky či hřištěm na petang. V plánu je, že by tuto část areálu mohla využívat i nedaleká mateřská škola ze Všestud. Došlo by tím k optimálnímu propojení mezi generacemi, to znamená mezi malými dětmi a seniory, protože máme vyzkoušené, že to funguje. I doposud vlastně v historii k nám dochází pravidelně na Velikonoce, na Mikuláše a na různé vystoupení. Snaha je i o prohloubení spolupráce s galerií Na konci světa, která vznikla rekonstrukcí holandského selského domu ve Veltruském parku a provozuje ji nezisková organizace Příroda dětem.